To je zase počasí, tyhle, co? Jo. Hele, co dneska vůbec budeme dělat? No, nevím, ale prej se dobře nabaštíme. To jsem od Peťa ani nečekal, ty vole jdu. Taky ne, no. Jinak bych tam nešel. Jo, ano. Dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího videa. Dneska jsem pozval kluky na pořádnou baštu, takže běžte se posadit, začínám to připravím, kamarádi moji milí. A my si to nebudeme ukazovat? Já ti to pak ukážu pořádně. Tak, ještě si hezky sednout. Takže lidičky, dneska budeme tady baštit, nakoupil jsem klukům pořádný burgery. A já trošku vylepším, protože dneska budeme hrát vědomostní kvíz s tím, že kdo prostě nebude vědět, tak bude papat hezky číze. Ale ten číz bude vylepšený od tady ty krásné omáčky. Tyhle krásné omáčky, který mi dovezl pán Šupy z Žebírkova. Počkej, počkej, to se nemáš dotýkat rukama vůbec, kámo. Jo, máš pravdu, ty vole. To je tak speciální, že se toho nesmíte dotýkat rukama, jenom pusinkou. Podívej, jak jsou nadšení úplně. Já jsem měl zůstat doma a radši osobozovat ten sektor, vole. Kámo, tak to není moc ready, ty vole. První omáčka je tahle. To je meš z Karolíny a škorpion Morugy. To je takový mešík, takže to nebude tak moc. A to druhý se jmenuje 18. stupeň pekla. Tady v tom je extrakt 10 milionů. Ej, to smrdí. Tak jo, kluci. Je to přesně ten smrát, já mám z toho PTSDčko normálně. Takže dneska tu máme závěrečný díl naší trilogie, kde žereme pálivý číze. Pokud jste neviděli předchozí díly, máte je v kartě nebo v popisku videa. Páťa má dneska poprvé. Ale posled, pak už si tě odstavím z franklistu, podle mě. No jsem jich 18, budeme hrát vědomostní kvíz a ten, kdo odpoví nejmíň správně, ten, kdo prohraje, tak dostane bonusový burger, kde bude trošku víc tý omáčky. Chceš spát? Čekaj, ty budeš mít věkým to je, ne? Ne, ty to pak zrovna zamícháš. Ok. Hele, tady mi ukápla kus toho. Oh, ty p***o. Dobrý, nebudu tam to dát moc. Ty poště to měl tolik. To je hodnej. Ty máš šňupy, co to mám. Viděl jsi tu kapku, tak to cítím jak debil, kámo. Ty peče, co jsi k***t. Co jsi děláš, protože je tolik, jo. One, two, three, four! Ani ta kočka to nechce. Tolik zla na jednom místě prostě, věď. Takže přátelé, vrhneme se na to. Jinak ty omáčky, hele, 4 burgery jsou čistý, zbytek je jedna jemnější a druhá ta mega pálivá a v některých jsou v obě. Tohle je fakt extrém, máme to od Čupyho, řekni, ať si beru rukavice na tu druhou omáčku, ať se tento nedostane do očí, jinak chcíplu. No, 10 milionový extrakt. To je nohokou už chcíplu, ale. To já jsem se tady škrábal, takže koukaj na už. Většinou u vědomostních kvízů trpějí ty, co musí poslouchat ty odpovědi, ale teď budete trpět. Teď budeme trpět i my za to, když budeme dvojnásobně, protože ještě ukážeme, že jsme dementi. Lidičky, máme tam vědomostní kvíz pro deváťáky, takže jsem zvědavý, jak jsme blbí. Už dlouho jsme v devíce nebyli. No právě, takže jako musíte brát ohled na to. Ale Páťa je dneska vybletej, protože včera točili medzom přes noc. Já budu říkat jako spoustu random věcí občas, takže... Dobře, to je normální, ale to jsme zvyklí. Ale že to bude víc teď trošku. Vykoukněte si, když tak na nový díl dám ho do popisku. Přivez si s sebou nějakého poltergeista aspoň. Tomáš nám dá otázku, ten, kdo první odpoví správně, tak je v pohodě a pak odpovídají další dva. A ten, kdo prostě neodpoví poslední, tak si dává burgera. A přátelé, ten poslední, co bude mít nejmín bodů, tak Tomáš mu připraví extra special žůžo poslední čízek. Jsem rád, že si dodal to, přátelé, protože podle mě po tomhle videu už mi nebude mezi nimi. Jako kdo vám dá najíst, vole, vy jste fakt nevděční. Jdeme na to. Přátelé, hoďte tam odběr, like, comments a ggus.com/bender. Let's go. Comments. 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 To je první otázka. Zní. V průběhu 14. a 15. století se z Itálie šířil nový umělecký sloh, který se nazývá... Renesance. Je to renesanční sloh, takže Páťa je v pohodě. Chodil jsem na uměleckou, díky bohu. Český král Václav IV. Byl synem... Možnosti? Karla. Přemysl Takar. What? Říká si Karla, jakýho Karla?
Čtvrtýho. Ty vole, jak teď nevím uši. Aha, já jsem to řekl, takže... Takže jsem to naraz toho čtvrtýho, já teda jsem říkal ty vole, ty hoši. Tak ještě jednu. Tak ještě jednu otázku. No, už jsem myslel tak a druhej. Kteří z následujících významných umělců a učenců pobývali na dvoře Rudolfa II. Devátá třída. Kávo. První možnost. Isaac Newton, Michelangelo, Tadeáš Hájku. Galileo Galilei, Petr Parléř a Matyáš z Arasu. Třetí možnost. Tycho de Brahe, Johannes Kepler, Archiboldo. Čtvrtá možnost je. Takže tahle ne až čtvrtá, jo? Jo. Ok, takže čtvrtá možnost. Casanova, Giovanni Bruno, anebo Michelangelo. Giovanni Bruno. Tak počkej, já čekal, jaký český pera, že uslyším. Třetí možnost bych typnul, nevím. A Péťa? Čtvrtou. Tak Vojta vyhrál, má to třetí možnost. Ne, my ti vybíráme. Jo, kluci by ti měli vybrat. No. Fakt, to jako vyberte vy, no. Jsem byl nějaký úplně nejhorší, kámo. Ten jako už to ještě nakousli, tak si můžu říct. Ty jsi kousnul van, vole. Já jsem si teď už nakousl, ale Pálo, tak si ho dej. Jo, dej si ho. Tak, já to nebudu otvírat, ať se překvapím. Ne, nesmíš to otvírat. Je tam Petr Parléř. Nebo je tam pranýř. Oh, no to hituje. Tenhle ten je jemnější ještě trošku možná. Škoda, škoda. Takže co je na tom horší? To, že to pálí? Kámo, je tam to... prej šlinc, kámo, je tam. Jo, to byly šlince? Tady je šlinčák. No. No tak ale ty jemnější omáčky. Teď ty vydržíš víc, kámo, a vypadáš blbě, vole. To je kvůli tomu účesu. A to není kvůli tomu jídlu. Nesmíš to zapíjet. Kámo, to se mi nelíbí vůbec. Proč nedáme nějaký otázky z her? Pokračujeme. Čtvrtá otázka. Který z následujících států se v průběhu druhé světové války nepřidal na stranu Hitlerova Německa? Tak počkej to, Vojta. Slovensko, Velká Británie, Itálie... Velká Británie! Peťo první. Já jsem chtěl nejdřív doposlechnout všechno, no, dobře. Jasný, jo. Já, jo. Peťo je rychlejší. Slovensko. Co přidalo? No jasný. Fašistický stát, slovenský samostatný. A jakože ho zabrali, nebo? Ty jsou, ne, ne, roztrhlo se Československo a oni se přidali na straně Německa. Fakt, jo. No jasný. Hej, Dušany z... Řekněte vlastními slovy, co je to defenestrace. Demonstrace za účelem změny politického vedení. Dokázal bys říct, co to znamená spíš, ale mě by zajímalo, co to znamená, to slovo defenestrace. Naházeli se lidi z okem. No, správně. Vyhazení z okna, defenestra. A jo, fenster. Jo, fenster, a já, zicha. Tak teď já zase nevím, co říkáte. Žádaj, jdeme ve spoustu. Ukaž, jak to vypadá, fuj, ty píčo. Nemáš to rozbalovat. Je to úplně jedno. Kávo, z toho to jede, ale jak já si... Já to vím, no. To se chtím, to se silil jeden kousanec, ale jako... Co to na to nemusíš tu okurku. Ale mám moc rád ty okurky. Počkej, ty jsi měl hubě, viď? To je jedna. Neměl. Počkej, to ti jako vadí, že jsem to měl hubě. Tomáš už má zatím hlavu. To zvládám. Já měl hubě podle mě v tom. Já jsem měl tu silnou v tom podle mě. Já jsem začal být z toho nervózní, kámo, když to jsem postavil, tak jsem regulárně jsem začal být nervní, jak si něco. Ale abyste neřekli, že jsem jenom zmrt, tak tady pro vás mám ty dárečky. A jsou ty žebírka? Žebírko od Šupyho. Poděkování Šupimu. Já vám na konci ukážu, jak vypadá, jo, tohle to si můžete dát u něj. Hele, na půl hodiny do trouby na 190 myslím do alobalu zavřít. Jo, tak jo, a je to ty nejlepší jo, žebro, byly úplně dobrý, měkký, já si je pamatuju. Já mám tam do trouby ještě teda asi. Teda Šupy, děkujem a těšíme se na redelovací epizodu. Přesně tak. Ale to by fakt udělalo radost, jo, fakt byly dobrý. Teď to začíná. Jo. Tam toho je víc, co? Kolik bys hodnotil pálivo stupeň? Nejhorší je Helldive a nejlepší je Easy. Tak 7, vole, třeba, jako bych dal asi, jo. Já se tě obmluvám, já jsem ho sem dotáhl násilím, vole. On to fakt nedá, proto nebyl u Kublíka s náma ani. Helldivers to help us. Tak další otázka. Jaký světa díl je největší? Azie. Jsem usral z toho. Z té radosti jsem posral, nebo kdo to byl? To jsem nebyl já tentokrát, já bych to přiznal. Ten můj mozek takhle rychle prostě nemaká dneska, ty vole.
Paťa nespal, a dej si booster a bude to dobrý. On odpověděl správně a Patrik se z toho strachu. Další otázka je, v jakém městě má sídlo OSN? V městě Washington, ne. New York? Jo. Jo, tam jel ten, Tony Montana. No? Já myslím, že měl odpalit to auto s tou, s tím týpkem před OSNkem. Tak vidíš, koukají na filmy. Přesně tak. Děkuji. Kámo, mě to ještě pálí, ty č***. Jebe, tak nemusíš a pak pokračovat to ještě. Ještě pálí. Do p***če, ale to je tamta. Málo to kousat? Jo. Spíš to polknout, jo? Jestli tě to pálí v držce, tak jo. A moc nedejchej pusou. A polikej. Čupko. Viděl Scarface? Ne. Tak to je přesně proč jsi v***. Pistáciový protein k tomu udělám, ať máme to mlíko lepší, takže swaglift.com/bender. Já nevím, jestli jsou vůbec vlastně ještě. No tak to máš teď zjistit, že jsou vyprodaný zase, přátelé, ale je tam ještě komplex, jestli chcete pořádný protein, dejte si komplex. A pak si kupte tenhle a na můj slevový kód. A když si dáte mléčnou rejži, co tu mám, tak si můžete udělat skvělou baštu, protože já si fakt dělám tu rejži s tímhle, to je tak dobrý. Yes, yummy. Pistáciová Fabie. Jo, ty vole. Jak se jmenuje hlavní město Austrálie? Sydney. Canberra. Jo, má pravdu. Jo, jsme čurali. Máš pravdu. Sydney tam má ten divný barák jenom, protože tak znám. Operu, na výběr bylo ještě Londýn. Ale v podstatě jo. A ten britská kolonie, že jo. Nejrozšířenější náboženství v Indii je... Buddhismus. Není. Křesťanství. Tak je. Hinduismus. Tak ty vole, Vojta se toho nebojí, už měl hlavku dát. On to nedělá já poprvý. Já bych to ten jeden normálně. On už je vyhrál, co ne. Nevím, jestli má palivy nebo ne. Podle mě vyhrál, že nemá. Podle mě je hnusný jenom ten burger. Přestarej. Burger, proč to nazýváš burger, Peťo? Ne, hele, jak jede, to je palivý. Ne, není, tohle to bude ketchup, ne? To už bys sejčil něco, podle mě. Ketchup. Já to nepoznám, můj Vojty. On se tváří, jak když trpí u každého jídla, víš co? Je mu to nechutná, on tím potřebuje tu energii doplnit. Příště to musíš dát s bramburkama. A takhle si máče jak na čas. Ty vole. Co, bylo dobře, palivé, ty vole? Neví. To bych sejtil papriku v tom, kámo. Trčím. A tak tam byla, no. Oj, tady jde speedrun. Vy se si tady serete, vole, jedem dál, pojďme. Máš to ve slow motion, aby bylo vidět, že to je vůbec, ty vole. Sorry, nestihl jsem to tam ani... Mulat je míšenec. Nějakých dvou ras. Černocha a bělocha. Asiata a bělocha. Bělocha a černocha, správně to řekl. Fuck, černocha a to už je hell knife, jak si vědět. Která planeta sluneční soustavy je největší? Saturn. Jupiter. A správně, Peťo. A jo, píče. A to je ten brtěžký. Takže to pálilo tamto. Jo, pálilo. Dobře. No, jsem měl lagy. To máš jako já, ten druhý. To máš je furt, má delay, jo, to teď pálí. Jo, mám míst, aha. To vypadá dobře. Ukaž schválně vnitřek nám, ať víme. Jo, tak to je ten minimální, no. Pravdu, to, počkej, to je možný, že to je ten, ta silnější, no, minimální. To zrušil, to je. Ty vole, speedrun 2. Třepe nohou, pálí to, takže to je ta extrém asi. To je normálně už 8. úroveň v Helldivers. To je charger tohle, Vojtko. To už je jaký charger, co si jde pro tebe, aniž bys o něm věděl. Tak jako je z toho do křichtu hajzla. Vojto, myslím si o tobě, že jsi lepší jak Jan Palach. Dobrý ho nepálí. Hrdina prostě. Dobrý, takže jedna a vy každý máte dva body. Jsme pod dvou, tam spolu s Vojtou. Tak co, jak hodnotíš tenhle? Tohle byl hell dive, kámo. Vidíš, tam byl málo. A tam je jeden special, kde je tohle třikrát tolik. Why are we still here? Just to suffer. Tak, další otázka, kluci. Jakou tíhovou silou přibližně působí člověk na podlahu, když váží 70 kg? Sedm set newtonů.
Správně. Fakt jo! Jak mu pálí. Kinetická energie hmotného tělesa závisí na jeho výšce nad podložkou, elektrickém odporu, elektrickém odporu znova, anebo rychlosti, anebo teplotě. Rychlosti? No, správně. Dobrý, já jsem chtěl říct teplotě. Víte co, vyberte mi teda, vy, když jsem vás do toho uvrtal. To je jedno, protože ti vyberem ten dobrý spíš teď. Koukáš. Jo. Tady ten vypadá úplně netknutě. Tak. Jste nevybrali dobře. Oh yeah, díky. Ne. Ne, je tam. To bude to. To je ta zlá. Je tam káknuto. To je ta zlá. Máš to samý, co já teď. Přežíváš? Stále to pálí ještě. Cítím jí názičku, ale... To je dobře, no. Když to nebudu tolik rozkousávat na ten jazyk, tak to je pojde. No, jenom oddaluješ problém, no. Jo, no. Nebo spíš ten problém pak nastane dole, že jo? To už je jeho problém. To hledáš. A vypadá to, že to bere v pohodě. Já necítím tohle. Tak, teď je palí ta huba už. Zpětně. Jak se jmenuje hlavní dýchací sval? Plíce. Srdce. Chlopeň, vole, nějaká, ne, počkejte, hrudník, vole, nevím. No, spíčo, nějaký. Koukej tam. Sval, kluci. Co tady máme za svaly, já žádný. Dobrý, tak si dáme tady všichni, vole, je to. Jenom otázku. Torzní. Torzní, to bude pod dnešku. Žaludní. Nevíme, jsme... Hej, tak si dá to všichni tři asi, vole. Ne, je to bránice. Aha. Hele, dajme to help out. Na bránici plnou, tady ten beru. Tak co? A zase ten nezmrt. Já mám prázdnej! Já ten taky, ten taky určitě. Já si jo! Yes! Víš co? Jeden ze tří nevyjde. A to seš ty. My jsme teď vzali dva dobrý, takže jsou tam fakt jenom dva. Teď už to jsou tam fakt jenom dva dobrý. A jeden úplně nejhorší, vole, nebo dva. Jako dobrý, vole, to je taky tupná. Jako to si budem. Je tak suchý. Je to suchý, jak si mě, jsem to chtěl říct. Ta paprička to ještě možná vysušuje víc, vole. Jo. Je tak co, jak seš na tom, Vojto, dá se to? Je to studený, no, ale... Můžete se předechat, seš červený. Peťo, dá se to jíst. Je to těžký, fuj to. Paťa, to má vlastně z vás nejlepší, aspoň to má jako chuť. Je to nejhnusnější, nejsuší, vole. Proč jsem prostřed hituje vždycky nejvíc? Já jsem to dal na střed hlavně. No, hlavně to, to ne. Tak já jsem to nechtěla přes celý burger. Fule, jak marmeládu. Tak jo. Nejboj, to se tváří, jak kdyby to bylo největší utrpení teď. Beru si volno v úterý, teď díky tomu. Přenos kyslíku zajišťují za A bílé destičky, za B krevní destičky, za C bílé krvinky, nebo za D červené krvinky. Červené bílé krvinky. Správně, Vojta? Kurva, vole. Byl jednou jeden člověk, se jmenoval ten film. Rosomák je buď to malý vodní pták, psovitá šelma, šelma z rodu kunovitých, anebo druh pštrosa. Kunovitá šelma. Ano, správně, Peťa. Yes. Nauši. Byla to šelma. Gambi. Kolik je tam ještě normálně? Dva? Dva. Ale furt máš tu šanci. Nemám ty husy, co to má leš. Vy jste sebrali dva, takže tam bylo vyště horší. Takže máš třeba 30% šanci. Jich tam sedm a dva z toho jsou to se dá spočítat. 30% je dobrá šance. Ne. No, do píky. A tam toho je dost, kurva, zrovna. Tam ten zabijáčkej zrovna. Ej, opuj. Sorry, ty jsi měl dobrý, vole. Já vím, já tě lituju. Podle mě, když to zkousneš a zapiješ rychle, tak to neucítíš v hubě. That's what he said. Patrik je veterán, to je level 28. Oh, ty vole. Tenhle je příjemnej. Tenhle hodně je příjemnej. Oh. No už to jak na p***ložku, hele. Chceš to vzít mojí taktikou? Blitz. Blitzkrieg. Takže, kluci, další otázka. Kainův sourozenec z Biblic... On říkal, to bude číst, nebo ne? Sorry. Ne, chtěl jsem ale dočíst otázku bychom mohli nechat. Dobře, sorry, omlouvám se, tak...
Dobře, tak... To bylo Židi, ne? To ne! Kluci, máte taky lehkou otázku, ale teď vám přečtu všechny možnosti, jo? Nemám rád, potom lehký, mám radši potom vytěším, až hádáte. Nejdřív nechal všechno přečíst. Já ne, když to budu vědět, jak to řeknu, Vojto, sorry. Dobře. Který z následujících států nemá vlastní přístup k moři? Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko nebo Ukrajina? Maďarsko. Ukrajina. Ne, hovno, ta má do Číny. Ukrajina má přístup. Má, vole. Černý a Azovský. Ta nemá přístup nikam teď. A tam nic není kam. Tady no, protože tam bude to menší, víš. Nebude. Ukaž nám ho. Aaaa, tak dobře, kluci, další otázka. Milan Kundera je spisovatel pocházející z Brna. Až do své emigrace v 70. letech minulého století psal česky. Poslední tři romány však česky nenapsal. V jakém jazyce napsal? Co jsi říkal, páče? Německy. Ne, francouzsky, ano, správně. Tyjo, dobře ty, Vojto. Já jsem to typnul, protože jsem se nebyl jistý. Ale logicky by to dávalo smysl. To jsi typnul docela dobře, jako. To protože on emigroval do Francie, tam žije doteď, jo. Aha. Slovo permanentní znamená? Stály. Správně. Správně, Paťo. Permabán teda. No. Co musí dopapat, že jo, tady tím taky. Tak jo. Špatná zpráva, kluci. To je takovej... Kurva, vole. Ten má kliku. Tak, kluci. Další otázka. Kdo byl první český prezident? Havel. Ano, správně. Tak, kluci, otázka pro vás dva. Kdo vynalezl parní stroj? No, nespomínám se na to jméno. Takže za A to byl Isaac Newton, za B Einstein, za C James Watt, anebo za D Mendelejev. James Watt? Newton. Ano, správně. A to byl typ jenom, kámo, ale... Jeden z těch dvou to musel být. Mendelejev asi ne, nebo jak jsi říkal ten poslední? Mendelejev. Mendelejev to nebyl. Vůdce výkon aut měří v kilovatech vlastně, že? Tak jo. Ježišmarja, počkej, to jsem si vzal rovnou nějaký bez přemýšlení. Vzal, no. Ne. Ten mlasko, kámo. Počkej, tam je, ale pod tím je ještě ten zmrt, ne? Jo, to je ten zlej, extra zlej. Tohle mi sebe se strachtu, kám. Už není Rainforce, kám. Zastranej, vole, vat. A doslova. Musíš teď vydržet ty dvě minuty, víš co? A nemáš žádný orbital strike, máš jenom záložní pistoli. To musím narvat do huby. Znám boju. Press R3 tu bílý, vole. Tak už poliká čanky, ten už jede bomby. Skončím na hezlu. Ha, to jste pálí na patře, se to dotklo. No, to si dal ten nejhorší asi, no. Polikám po velkých kusech, to je to nejdobrý. To ani nerozkusáváč. Ono to vyjde na stejno, ne vlastně. Kávo, ty se ze serem. Hell divers to help out. Tak tenhle byl vražený. To je vratama prostě. Na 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 na. Ty vole. Automaton jak svině. Držte už hovo. Kolik vrcholů má 4 stěn? 4. Správně, páče. Já jsem si typl nejhorší. To byla hovno. A co se to ptáš do prdele? To otázky, co jsi mi poslal. Já jsem debil teda, vole. To je devátá třída přece. Tak, další otázka. Jak se jmenovala matka Josefa II? Terezie druhá. What? Marie Terezie. Marie Terezie. Kavo, jo. Terezie druhá, do p***e, kdo, kurva. Ty jsi to úplně poslal. Já jsem řekl Terezii, ale... Ty vyhýbáš tomu ještě jednu otázku. Počká další. Vyhýbáš se? Já jsem jenom píjí, jak jsem věděl samozřejmě. No ale na to se hra neptá. Ty jsi to nemohl zavol, tak Paťa to rozsoudí, když vyhrál. Jo, Paťa to rozsoudí. Vojto, dej si jeden ty. Není to, je to kvůli tomu, že jsi jich měl nejmíň.
Není to jako kvůli tomu, že by... Volám na tebe laser cannon, až budeš na balkoně. Ale Peťa se mě zastal taky tam. A teď měl ten nejhorší. Orbital laser strike, až budete sestrou na balkoně. Ale teď měl nejhorší chudák, takže... Ať si nedává další. Já se řekl, že máme mít druhou otázku. Dej si. On ho postaví ke zdi prostě rovnou. Ten je dobrý. Jako je tam toho dost, ale je to ta lepší. Tyve, ten zavál. A tohle je ta dobrá, ale fuj, ale je cítit v hodě. Dobrá, tak teď je to 4-5-5. Vidíš, jak jsi byl hladovej. Ona tam není vidět ta druhá omáčka v tom. Ale je tam. Tam určitě je ta druhá. Jen tam není vidět. To je dobrý. To je dobrý. Já chci umřít. Teda, sorry. Terezi je druhá. Tu Terezi. Druhej Terezín dostaneš. Asi tam byla ta druhá. Tam byla ta druhá. Tam musela být. Dokonce je německý, Vojto. Tak to bude dobrý. Je Vojto, říká, že tenhle byl špatný. Neutron a elektron. Ne. Vyberte, co platí. Mají shodné záporné náboje, nebo mají opačné elektrické náboje, mají oba záporný opačný elektrický náboj, anebo neutron je neutrální a elektron neutron, má záporný neutrální elektron. No to poslední. Poslední. Páťa to řekl jako první. Díky bohu, já jsem rád jako, aspoň tak, aspoň mám šanci, že mě dožene. Jaderské moře omývá břehy. Itálie, Řecka, Francie nebo Norska? Itálie. Ano, správně. Ale mám pro tebe dobrou zprávu, už tam není ten nejhorší. To nevíš. Ty kolik jsi dělal? Víc. To je debil. Demi. Takže my celou dobu jsme vlastně žrali dobrý věci. Tak to je takový... To už je fakt blbě z těch čínů. No právě, to já už říkám, tam už není problém tolik ta pálivost, ale to, že už člověk má to břicho úplně narvané, ty vole, úplně se cítí jak kámen. Že chci polikat za mě. To je to čísat. Ze strany mekáč, skvělej, hnusnej, už to v životě nechci žrát, ty vole. Já taky ne. To je fakt úplně v hajzlu. Ale je to aspoň způsob, pokud se na tom závislí, jak se toho zbavit. OK, to trošku pálí, ale je tak blbě z toho čízeru. Jo. Prdele, hovno, hnusný. Tady v tom stavu to vydrží 20 let, ty vole, teď když na to nešáhneš. Teď už to je v pohodě, no. To prostě má... Teď ten... už to je ten konzervák takovej klasický. Tohle má ten countdown a pak už to je stejný, ve. Chla. No, tohle už je. To už je po kraji. To už jsi nejí, jo? Reklama. Okay. Jo, pěle. Je to ideální jídlo, vlastně, když hrozí nějaká apokalypsa. Tak to ti nikdy neprojde tohle, že? Ne, ne, to i za rok to vypadá stejně, no. Jste připraveni. Ano. V jakém roce byla bitva na Bílé hoře? 1648. 1620. A já do píči. Tak jo, Vojto, zachraň. Tak, závěrečná otázka pro vás. Kolik je 64 děleno 8? 8. Jo, dobře, Vojto. To je brácha toho, co jsem teď měl. Hmm. Tam je ta hnědá. Když se ptáš syna, jestli tam je. Hnědá? Je tam ta hnědá. Tati, tam je... Jo. Ne. Jo. Helldive. Helldive. Takže se podělíme o závěrečnou cenu. Fuj, ty vole. Šupě, ty komu tohle dáváš jíst, ty vole. Ne, ale proč tě to dal hlavně tolik, co jako myslel, vole. Ale tak on je hodný, štědrý. Jeli to jsou kluci dementi, já jsem to vyhrál, tak jdeme za trest připravit hambáč, uděláme tu půl na půl. A jeden z nich se vydáhne tu horší půlku a jeden z nich tu lepší půlku. Musíme si trochu spravit chuť dneska. Máme trochu žaludek na vodě, jdeme si spravit chutě. Ty se držat do toho. Ty kamo, to je pasta na supě. Ty
Je to speciální hamburger podle Jana Palacha. Takže to je veprostřed, co? Bon appetit. Ty ty ve... Nestomujte to podle vzhledu. Víte hovno. Víme hovno. Ne, všechno je tak, jak to vypadá. No, mě to začíná třeba palit. Tak co, kluci, kdo z vás to má? Já jsem to z toho zmatený trochu. Já asi. Já to mám taky, ale pálivý. Mě to pálí jak já, teda, takže nevím. Ubalil jsem to tatarskou omáčkou a něčím, co vypadalo jak zubní pasta. Tommy, no. Tommy. Tommy tam no, je. No, je tam Tommy. Já, tak teď si Páťa kousnu na srtej Páťo. Hagík. Péťa to tam má pálivý, protože oni se dotkli ty hamburgery. No, ale bylo to méně, já jsem tam nechtěl dát tu víc pálivou. Jo, tak dobrý, aspoň že tak, děkujeme. No, tak. S tou tatarkou to nebylo moc lepší, co? To nepomůže nic, abych to tak... Ne, právě, že to bylo ještě horší s tím. Lidi, to je úplně utrpení polikat to. Teď točíš se? Tak to nechci polikat. Tak ne, mě to nejde. To budu žvejkat. Ten dohnal ten tu mekáč pálivo. Pak stojí za hovno, jako upřímně. Jo no. Tak ta prdel nebude chápat, co vole z ní poleze, jako ty vole. Tommy vole s helmanskou. Číze, pálivý vole. Tommy gun. Protein. Miller milk. Booster. A ještě ten. Já jdu spát. Budeš se budit ze spánku. To je mi jasný. Ty břichá, co to bylo? Tak přátelé, jsme na konci videa a jsem za to asi nejvíc rád. Tak dlouho jsem nebyl rád za to, že jsme na konci videa a vám děkuju, že jste přišli na papu, kluci. Vyhráli jsme. Vlastně jo, to je výhra jak svině, no. No, přátelé, napište nám, co vy jste věděli, jak moc jsme blbí, dejte like, koment, odběr, zvoneček, ggus.com/bender a s Bohem. Nezapomeňte, že demokracie... Ano, jdeme na Hellpods. Helldivers to Hellpods, jdeme. Helldivers to Hellpods.